chose imperfection. I think I will hang your corpse in the Wide. The Archduke's would-be assassin. The people will celebrate your fall and my part in it. Your bones will be a souvenir of what could have been. Now, roll over and die. Give up your life just as easily as you are ready to give up the stones. I'll burst into death. Wow. Když tady jsou taky ty věci. Těch, kterých se nevylášou. No, úplně ne, no. Uděláš to něco, nebo já budu mlátit ty v straně? Máš to tady ty granáty, jo. Vidím ty granáty. Pupík. On to trochu odrazil. Ale zničil to je, což je zase taky dobrý. Ježiš, nebo oni to vždycky povedou se. Jo, tak já hraju. Never a dull moment. Jo. Tak to, že... Jo. Podle mě ho zranit Strida, to má zranit ty. Má jeden život, můžeš ho dodělat? Já nemůžu dodělat, bohužel, já už nemám nic. Ale kožek by ho mohl třeba poklidnit. Kam to ještě mi šel? Jo, sorry, asi ne, tohle. Jo, tak příště já se budu muset, protože to vždycky... No, dvě kolem hrajou. Destán. Mě nechce to dělat. Oh!
Jo, to bylo takhle trošku měl 36% šanci, že ho to... A má jeden život. To nebo já použiju použít nějaký kouzlo. Má jeden život, kožáku. Nebo spíš léč, ty jsi docela zraněný. A nebo léč, no, sebe. No, asi to léč. Pozor. To je mohl taky zabít. Počkej. No, ty už mám 60% šanci. Bude je zapolenil. Ha. From your ashes, Baldur's Gate will be reborn. Ta skořápka odporu. Critical miss. Jo, on je proti všemu, on je proti všemu. Blesky a na oheň. Já to vidím. Jsem se strašně šťastná. Ten se mu to nás parfacet. Au. Co se to objevilo? Nějaký věci jsem... Aura of brutality. Co to je? Legendary resistance. Má 10 životů. Jovej se v každém rohu ty brutality. Tak jak zvětšil? Co to je? No tak to asi net counter. Ne, zkusím to, ale bojím se, že to bylo 6 levelový kouzlo. Jo,
To vidíte tu mega ruku nad vám, nad Honzou? Jo. Jo, já jdu, sorry, ty já jsem tady. Čtyři. Tři, nice. Myslím, že ještě tady to stane. Na všechno. On díky tý kouli no. Fakt úplně na všechno. A můžeš zabít ty projevy tyrany, nevím co to dělá, ale k tomu. Jo, vidím, zahmotně. Já to nebudu dělat. To nula. Vidíš, se zabil. Ta cikerka to přežila. Nemůžu, že to nejsi. Čekal jsem to horší. Taky to zabál, že to bude horší. To je poslední 45 životů má. 22. 7. Tak Honzo. Super objevení. Jo. Super. Tak. Je, přijde to. Takhle mi přišel se jako nejslabší bosák teda. No, já jsem ale radši asi z těch tří. Ale to je radši. Vždyť do našeho světa to normálně chodil. So innocent. But such potential. You have done very well indeed. The Netherstones pulse with psionic energy, permeating you, pulling you in line with their rhythm. The thrum quickens, rising, cresting on a single feeling. A location. As I expected, the docks under the city must lead to a morphic pool. That's where the Chosen imprison the brain. To conceal it, one would imagine, and to maintain the illusion of their own control above ground. With the stones in hand, and the Chosen dead, we stand as good a chance as we ever will. As to how good a chance that is, I cannot say, but I have hope. Můžu dát, že to, že plně? Jo. Reach the pool, já doufám, že se nebudeme moci šít vyspat, protože nemám žádný kouzla. Jak ne? Death, thraldom, or freedom, but a word of caution. Once we cross into the Elder Brain's domain, there will be no turning back. Finish your business here before you proceed. The brain will be waiting for us. Jo. Takže můžeme jít ještě spát. Okay.